Tož vítejte v Mutěnicách. Pojďte s náma na otevřené sklepy, my jsme dojeli až z Plzně. Pojďte popít, já jsem Koudelníkův syn z Kutné Hory. Na zdraví. Na zdraví. Konečně se umoudřilo počasí, vysvětlo sluníčko na cestu po otevřených sklepech v Mutěnicích a nálada byla výborná. I my jsme se vydali za vinaři z vinařského spolku Budy Mutěnice, abychom se o jejich vyhlášené akci dozvěděli více. Ale nejen to, abychom se jich také zeptali na jejich současnou trnitou cestu při pěstování hroznů a výrobě vína. Připravili jsme 16. ročník Dne otevřených sklepů. Je to už tradiční akce, která, jak jsem říkal, 16 let. Otevřeno míváme tak minimálně 40, letos je 42 sklepů. Mutěnice jako vinařská, velká vinařská obec je jedna, je známá, že? Potom další takový jakoby aspekt, který by se mohl přitáhnout nebo přitahuje lidi, je ta různorodost těch vinařů, protože jsou tady opravdu velcí vinaři, kteří dělají přes 100 000 lahví, no ale jsou tady malinci, kteří dělají třeba 3 000, 4 000 lahví. Jo? Takže je to taková rozmanitost těch sklepů, rozmanitost vinařství, samozřejmě technologie, čím větší vinař, tím se předpokládá, že ta technologie je dokonalejší. Zase ti malí vinaři mají takovou tu klasiku, kterou zase tak lidi vyhledávají, takže si myslím, že toto je jedno z takových těch taháků, které tady jsou a předpokládáme, že i jako ta taková to chování a ta pohostinnost těch vinařů v těch jednotlivých sklepech asi hraje taky roli, protože ti lidi se vrací. Rekordní účast okolo 3000 návštěvníků je důkazem, že tato akce je opravdu velmi oblíbená mezi lidmi z celé České republiky. Pojďme si ale ještě spolek vinařů Budy Mutěnice představit. Spolek Budy Mutěnice byl založen v roku 2007 za tím účelem právě pořádat tady tuto akci, tento den otevřených sklepů. Chtěli jsme ve spolupráci s obecním úřadem ještě. První jsme šli do toho s obecním úřadem, do těch prvních akcí, hlavně co se týče propagace, ono to bylo i tak tehdy dotačně podmíněno, že tam se musí účastnit obec. Takže ty propagační materiály, všechno jsme dělali ve spolupráci a začali jsme pořádat ten den otevřených sklepů a vlastně uvést zase Mutěnice zpátky do té vinařské mapy, ve které kdysi byly, ale potom za éry socialismu byly degradovány na úplně nejnižší provozovnu, tady byly obrovské vinařské závody, no a nakonec byly degradovány na nejmenší provozovnu a nakonec to skončilo. Takže jako toto byl náš takový cíl, který si myslím, že se nám podařilo svým způsobem naplnit. Jako spolek Budy Mutěnice má 12 členů, z toho je 9 vinařství, protože jsme tam někteří otec se synem, takže jako 9 vinařství. Ostatní se k nám přidružují na tuto akci. Většina je stabilních, jakoby. Čas od času nám někdo to vzdá, ale zase mladí, noví vinaři se přihlásí, tak je zase přibereme, takže to držíme tak vždycky na ty, aby to nekleslo po těch 40 otevřených sklepů. Za vstupenku návštěvníci obdrží nosičku se skleničkou s logem, tušku, vodu a také mapu s očíslovanými sklepy. Součástí otevřených sklepů v Mutěnicích je nejen doprovodný program na pódiu přímo u sklepů, ale také na samotné vinařské trase. Samozřejmě k vínu nesmí chybět ani bohatý výběr gastronomie v podobě hotových jídel, hamburgerů, uzenin, sýrů, palačinek a spousty dalších specialit, které provonily celý areál. Na naší cestě jsme také navštívili některé členy spolku. Já jsem člen spolku, já jsem zakládající, to já musím prozradit. No, to se zakládalo tady. Když si všimnete, Vinařská 362, tak to je tady. Já s Petrem Mokrušov jsme začínali s Laďou Trávníkem. A teď to pořád vedeme, už 16 roku. Jak je pro vás významná tady ta akce? Přijedou lidi z celé republiky, jo, kteří by se sem ani jinak nedostali. Pane Štěpánku, jak je pro vás významná tady ta akce? Je pro nás velmi významná, chodí nejvíce hostů, takže si to vážíme. Vy jste vlastně i vítězem letošní výstavy, místní výstavy vín v Mutěnicích, takže co tady dneska nabízíte a jaké víno jde tak nejvíce na odbyt? My jsme poměrně velké vinařství, takže máme ten sortiment široký, tak jsme vybrali 15 vín, vlastně, které si myslíme aktuálně jsou nejzajímavější a ty prezentujeme. Co tak mají lidé nejvíce oblíbené z celé republiky, nejenom tady Jihomoravský kraj, ale spíš třeba z Čech, nebo co se tak nejvíce degustuje? Naše vinařství se zaměřuje i na polosladká, sladší vína, takže je vidět, že ta obliba stále neklesá a ty lidi rádi chutnají určitě sladší věci. Jenže toto všechno je nyní velmi ohroženo. Veškeré oblíbené vinařské akce a vůbec další fungování vinařství je křehké, neboli jak se nyní vinaři spojili a bojují pod heslem Pozor křehké.
Více nám řekl místopředseda spolku pan Petr Mokruša. Jak by třeba spotřební daň ovlivnila takovouhle akci, jako je tady dneska? No tak máme trošku strach, aby to nebyly poslední otevřené sklepy v naší historii, protože samozřejmě se zavedením spotřební daně by asi došlo k tomu, že z řady těch sklepů by se staly celní sklady a potom vstup do těchto celních skladů je samozřejmě omezen, takže doufám, že to tak ještě nedopadne, i když ty poslední zprávy jsou teda velmi znepokojující. Jak můžou pomoct normální lidi, kteří takhle navštěvují tady sklepy? No tak zřídili jsme takové místo, vlastně, kde můžou lidi vyjádřit svůj názor a podepsat petici proti zavedení spotřební daně. A máme tady nějaké letáčky, samolepky, plakátky, které jako rozšiřuje mezi návštěvníky a snažíme se upozornit tady na tu problematiku. Kromě blížícího se zavedení spotřební daně vinaři nyní čelí i dalšímu problému a tím je ohrožená nová úroda ranními mrazíky. I přesto se nevzdávají a s nástrahami bojují například pomocí zapalování ohňů ve vinohradech či bouřlivými debatami s ministerstvy ohledně zavedení spotřební daně. Pořádáme ještě další akce. V létě děláme třetí ročník akce Letní vinné mutějnice, to je zase to, co účastníme jenom my vinaři jako se spolku. Na podzim v listopadu, týden před našima hodama svatokateřinskýma, pořádáme svatokateřinské slavnosti vína. A tak neváhejte a na všechny akce mutěnických vinařů spěchejte.